Dobrý den, já vás tady zdravím. Podle mých hodin je 13.50, tak já si dovolím začít. Na začátek se trošičku představím, abyste vůbec viděli, kdo k vám promlouvá. Mé jméno je tedy Jiří Varhaník, jsem učitelem na základní škole v Hradci Králové. Jsem aprobovaný na dějepis a německý jazyk, ale kromě toho učím také finanční gramotnost, učívám zeměpis, vlastivědu, když je to potřeba, tak i matematiku. A s kolegy nebo pro kolegy z Královéhradeckého kraje jsem v rámci Národního pedagogického institutu vedl seminář na téma nápadník do výuky dějepisu a mým dnešním úkolem je představit vám některé z těchto aktivit, které byste i vy se svými žáky mohli provést během výuky, během hodin. Všechny ty aktivity jsou otestované, všechny mi nějakým způsobem fungují. Některé z nich si myslím, že budete i znát, ale to vůbec nevadí. Představím vám třeba něco, nebo řeknu vám třeba něco nového, co by se vám mohlo do výuky taky hodit. Proč soutěže ve školním prostředí? Je to proto, že jsem velmi aktivní, co se rámce televizních soutěží týče. To znamená, že přes AZ Quiz, Taxík, Na lovu, Kde domov můj, tak jsem se aktivně i účastnil s většími či menšími úspěchy a proto velmi rád tyhle ty aktivity zařazuju do výuky. Tak, já se pokusím nazdílet obrazovku, abyste taky něco viděli, nejenom mě, ale i prezentaci, kterou tady mám, abychom si k tomu mohli něco říct. Začneme. Začneme něčím, co si myslím, že asi budete znát v mnoha formách, mnoha podobách, a to je klasická hra Riskuj, kterou jste určitě se svými žáky několikrát už hráli, zkoušeli. Já jsem vybral Riskuj, které mám na téma komunismu v Československu o období po druhé světové válce, kdy, jak zde můžete vidět, určitě znáte 6 různých témat, z každého tématu 5 základních otázek plus bonusová pod jednotlivými názvy témat a žáky si rozdělím do 3 skupinek, 3 taková hnízda ve třídě, kdy si zvolí kapitána, kapitáni si zapisují body, a v týmu se můžou radit a vybírají si jednu otázku za druhou. Aby to bylo něčím ozvláštněné, tak samozřejmě existují políčka, kde se skrývá zlatá cihlička, kterou si kde získají počet těch bodů za nic, za to, že měli štěstí. A co mám takovou jakoby nadstavbu oproti klasickému Risku, je, že nemám pouze to základní kolo, kdy můžou nahrávat body v jednotlivých tématech, ale mám i k tomu kolo druhé, kde už témata nejsou, ale můžou si žáci vybrat otázku, která je lépe bodově ohodnocena, samozřejmě téma komunismus v Československu, ale může se tam objevit už i nějaká záludnější otázka. Kupříklad hned za 1000 bodů tady mám, jestli byl dřív prezident Antonín Zápotocký nebo Antonín Novotný. Tak to by i něco, to je něco, co je navíc. Plus k tomu, když odehrajeme ještě druhé kolo, většinou tu hru mám koncipovanou tak, že probíhá celou vyučovací hodinu, tak ke konci se dostáváme ke klasické směnárně, kdy si žáci své získané body můžou vsadit na jedno z témat a buď vyhrají dvojnásobek těch bodů, nebo ztrácí ty body vsazené, pokud by náhodou nevěděli. O co hrajeme? Samozřejmě aktivní jsou vždycky všechny skupinky, takže všechny si zaslouží nějakou odměnu.
tak buď dostanou všichni nějakou malou jedničku, co se mi osvědčilo mnohem víc, že dostávají bonusové body do testu, tím si myslím, že se nedá nic zkazit. A vidím, že se nám tady hlásí pan Kuča, tak já předávám slovo a klidně se ptejte. Neslyším vás, máte asi vypnutý mikrofon. Pořád vás neslyším, vidím, že mluvíte, ale neslyším. Tak teď vás vidím vyplý mikrofon, teď ho máte zaplý, ale neslyším vás. Odezírám zetu, možná jste řekl nevadí, ale víc toho nezvládnu. Dobře, když tak zkuste napsat do chatu a já, když si to zvládnu přečíst, tak vám o to odpovím. Záludná u mě, abych dopředstavoval risku, je vždycky poslední otázka, kde cihlička samozřejmě není, ale tam těžká otázka, tak aby se žáci taky mohli zasmát a dozvědět si něco o mně, tak je to například zde otázka, o kolik měsíců dříve jsem se narodil já, než proběhla sametová revoluce. Tak to je otázka, která je navíc. Tak, koukám do chatu, jestli ještě tam nic nevidím. Tak ještě chvilku počkám, nebo zatím se zeptám, jestli má někdo ještě nějaký dotaz z vás, kdo tady jste, jestli byste se na něco chtěli zeptat. Prezentace, aha, zamazná prezentace, vy nic nevidíte. Aha, tak to jste měli křičet hned, já se tady povídám a překlikávám slajdy. Dobře, děkuju. Tak já se podívám. Tak, sdílet, jasně, ono mi to sdílí pořád původní, už to vidím. Tak, jak to vypadá teď, už vidíte? Výborně, ano, vidíme. Díváte, super. Tak já to prolítnu rychle ještě jednou. Takže takto nějakým způsobem témata s bodovým ohodnocením. Vy tady vlevo můžete vidět i náhled s těmi jednotlivými otázkami, kdy se ptám, kdo to je. A ukazoval jsem, že existuje i něco jako zlatá cihlička. A teď si myslím, že jsem zaslechl i pana Kuču, že jsem slyšel nějaký zvuk. Neříkejte. Výborně, slyším vás. Výborně. Tak jo, dobrý den, já tím pádem vás ještě jednou zdravím a to, co jsem chtěl říct, jsem napsal do chatu. Tak děkuju. Já taky děkuju. Tak, samozřejmě, když skončí první kolo, ukazoval jsem, že je i kolo druhé, kde je už jenom bodové ohodnocení, kde si můžete vybrat, nebo kde si děti vybírají otázku za určitý počet bodů. A tady ten smutný smiley, k tomu jsem se nevyjádřil, vpravo nahoře, tak to je odpočet, kdy vlastně na odpověď má ten tým 21 vteřin a postupně se odčítá od těch 21 až do smutného smiley, kdy ten čas vyprší. Poslední kolo je potom směnárna, o které jsem mluvil, a tady si vybírají tím, že si sází vyhrané body na nějakou otázku. Tak, a tady cihlička není, tak to jsem vysvětloval, že to je většinou nějaká velmi záludná otázka ohledně třeba mě. Nevím, jestli teď, kdybych spustil jenom ještě takto. Jestli vidíte, že to teď naběhlo na celou obrazovku a když například vyberu sametovou revoluci za 2000, vidíte otázku, že odbíhá odpočet, děkuju. Tímhle způsobem tým se poradí, odpoví, já si kamkoliv si kliknu, objeví se mi správná odpověď a vracím se na úvodní slide, kde mi otázka za 2000 chybí. Tolik k asi k riskuj. Teď tady koukám do chatu. Jo, už vidím, jo, to tam řešíte.
tak snad už si dám na to pozor a budu překlikávat z jednoho PowerPointu do druhého. Tak, toto tedy k Excelu, ale k PowerPointu, k riskuj. Ještě jednou se tedy zeptám, jestli vás něco k tomu ještě zajímá navíc. Říkám, rozdělím si žáky do tří skupin. Osvědčilo se mi udělat trojúhelníčky po třídě. Tím, že každý žák se chytne jedné strany trojúhelníku, tím se mi vytvoří nějaké skupinky většinou žáků, u kterých si myslím, že nechci, aby spolu spolupracovali, ale ze spodní strany papíru rohu toho trojúhelníku drží číslo, kdy se zjistí 1, 2, 3, jedničky, dvojky, trojky. Takhle rozstřídím žáky. Nelze to používat moc často, protože si na to pak zvyknou, se na ta čísla koukají, ale tu a tam se to použít dá. Zase, když chcete více skupinek, čtverečky, domečky, všechno takhle lze použít. Tak to něco takového inovativního k sdílení, co byste ještě mohli využít. Tak, kouknu do chatu, svítí mi tam jednička, jaký program? Nevyužívám žádný speciální program, mám to v PowerPointu. To znamená pouze Microsoft Office, nepracuji většinou s ničím jiným, ale jenom s tím, co důvěrně znám, takže v tom jsem si už docela jistý. A ukážu vám i ještě jednu soutěž, která je ještě trošičku propracovanější v tom, že se tam používají makra a nějaký kód, takže, ale je to v PowerPointu všechno. Tak, nikdo už asi nevidím, že by se hlásil, dobře. Tak přejdeme k další hře. Popojedeme, zůstaneme na stejné televizní stanici a podíváme se, co na to říkají deváťáci. Určitě znáte soutěžní hru Co na to Češi, nebo jste o ní alespoň slyšeli, kdy se sta Čechů zeptají na nějakou otázku, dejme tomu, co běžně děláte po práci, a soutěžící ve studiu potom hádají těch 6 nejčastějších odpovědí, co se nejvíckrát zopakovalo u těch sta Čechů. My to často s dětmi hrajeme ve škole způsobem, že se samozřejmě neptám 100 žáků, nebo většinou, když to chci nasadit, tak 85 žáků a 15 učitelů, většinou nějaké možnosti vymyslím sám. A teď, když vám nazdílím, doufám, že už správně, prezentaci. Tak. Takhle. Sdílení. A teď byste měli vidět slide. Vítejte. Je to tak? Ano. Slyšel jsem lehonké ano, tak doufám, že to tak je. Takže co na to deváťáci? Tady si rozdělím tým do dvou skupinek, třídu na půl. Většinou se mi chtějí sami rozdělit, že si holky chtějí zahrát proti klukům. A jednotlivě, stejně jako podle pravidel soutěže, si vyberou dva kapitány, kteří jako první si jdou stoupnout tomu pomyslnému stolečku na začátek a snaží se uhodnout ty nejčastější odpovědi. Takže když spustím otázku a budu chtít vědět, co významného se stalo v Německu během studené války, tak čekám, kdo se první přihlásí. A ten má samozřejmě právo první volby. Ten někdo mi třeba řekne, že během studené války vznikla v Německu nebo byla postavena berlínská zeď, což by, pokud se dobře pamatuju, měl být přímo top, ta nejčastější odpověď. A ten tým u mě za tu nejčastější odpověď dostane 2 body. Za každou další odpověď je to potom už bod jenom 1. Týmy se střídají, za každou správnou odpověď dostávají body. Takže já si tady pak nahoře v tom
jenom kliknu a body se mi přičítají. Výborně, máme všechny otázky, nebo všechny možnosti v této otázce vyřešené. Jdeme na další otázku. Během studené války vypuklo několik různých konfliktů, tak se ptám, jaké ozbrojené konflikty během studené války vypukly mezi kterými státy, a opět čekám, že se dozvím následující odpovědi. Zajímavé na tom je, že si můžete někdy s těmi odpověďmi pohrát takovým způsobem, že sice odpovíte špatně, ale pravděpodobně by špatně odpověděli i někteří ty žáci. Ku příkladu vzpomínám si, když jsem dělal do zeměpisu tuto soutěž a měl jsem tam otázku, hlavní město kterého evropského státu, ne, který evropský stát na písmeno, počkejte, teď jsem se do toho zamotal, omlouvám se, který evropský stát má hlavní město, jehož název začíná na písmeno B. A na druhém místě jsem měl Španělsko, protože si všichni vzpomenou na Barcelonu, ačkoliv to není hlavní město. A myslím si, že by tak mnozí studenti, žáci, možná i mnozí učitelé odpověděli právě, že si vzpomenou v té rychlosti na tu Barcelonu, tak z toho důvodu jsem tam zařadil i Španělsko. Většinou v téhle hře mám připravených 12 otázek. Někdy se snažím proložit i něčím, co přímo se nestahuje k tomu tématu, protože mnohdy jsou v některých týmech žáci, kteří ty znalosti takové nemají. Takže mám ku příkladu otázku, co neradi během hodiny slyšíte od pana učitele. A zase čekám, co je napadne. Takže většinou neradi slyší, že bude test, nebo že budu ústně zkoušet, nebo že jim na něco odpovím ne, že se nemají houpat, někteří neradi slyší vtipy a někteří se vůbec netěší na to, jaké výsledky nebo jaké známky dostanou z testu, který byl třeba minulou hodinu. Takže mám tam zařazené i něco, co nesouvisí s tím tématem, ale můžou na tom nahrát nějaké body. Když projdeme všech těch 12 otázek, celkové skóre na posledním slajdu ukáže, který z týmu vyhrál, a zase, aby teda, když ten tým vyhrál, aby něco vyhráli, mám připravenou tabulku od možných výher, kdy mám připravená čísla od 1 třeba do 12, čili 12 možných výher, a ti, co prohráli, se domlouvají, které číslo dostanou jako odměnu ti, co vyhráli. Ku příkladu se domluví, že dostanou číslo 7, vytáhnu kartičku číslo 7 a většinou v téhle hře mám jako výhru takovou nepopulární zařazený pojem dobrý pocit, takže můžou vyhrát třeba jenom ten dobrý pocit. Nebo tam mám, že celá třída dostává jedničku za aktivitu zase, nebo nějakou drobnou sladkou odměnu. Zase záleží, pokud byste to chtěli využít, co všechno jim jste ochotní a schopní nabídnout jako odměnu. No, opět celé je to dělané v PowerPointu, je to dělané přes Makra, takže je to trošičku složitější na naprogramování, ale ten PowerPoint to umožňuje. Zatím jsem se setkal ale s tím, že bohužel tady to sčítání bodů mi přestalo fungovat na počítačích, kde mám ty nejnovější Office 365. Tam to nějakým způsobem nefunguje, musím zjistit, proč, co se tam děje. Tak, měli byste nějaký dotaz k formátu, co na to deváťáci, znamená nazvanému, já to většinou nazývám podle těch tříce, kterými aktivitu dělám. Tak kouknu do chatu, nevidím tam zatím nic. Tak, přihlášeného taky nikoho nevidím. Tak ukončíme tedy, co na to deváťáci, co na to Češi a
Jo, děkuji za odezvu v chatu, není vůbec za co. Jsem rád, že se líbí. A přejdeme na takovou rychlovku, kdy můžete prakticky zopakovat nepřeberné množství informací, které pro žáky máte, nebo jste probírali minulou hodinu. Aktivita se jmenuje Peklo. Já si ji tu připravím. Krásně se můžete při téhle aktivitě využít, můžete využít buď interaktivní tabuli, kde promítnete to, co já za chvilku promítnu vám, nebo pokud máte magnetickou tabuli, můžete si připravit hrací pole pomocí magnetu a hrát na té magnetické tabuli. Tak já vám teď nazdílím, jak já to mám pořešené ve Wordu. Zatím mám hrací pole ve Wordu udělané pouze německy, takže nápis peklo je zde německy a slovíčka start a cíl taky, ale myslím si, že pro ilustraci vůbec nevadí. Mám tady dva týmy, které reprezentují tyto dva smajlíky, ty si umístím na start a zase si třídu rozdělím na dvě poloviny. Většinou to dělám tak, že ti, co jsou ve dvojici, kteří spolu sedí v lavici, tak ti každý patří do jiného týmu. To znamená, když vezmu třídu, mám tři nějaké řady, většinou lavic, tak ti, co v lavici sedí blíž k oknu, jsou jeden tým, ti, co v lavici sedí blíž ke dveřím, jsou druhý tým, jedni jsou modří, jedni jsou zelení. Na aktivitu mám většinou připravených 60 otázek, ale množství opravdu záleží jenom na vás. A protože 60 je poměrně velké množství, mám mezi otázky zařazené i 4 bonusy. Bonus automaticky značí správnou odpověď. Hra nebo aktivita probíhá tak, že žák z modré skupinky dostane otázku. Zde mám připravené otázky k této aktivitě z tématu první světová válka a Československo za první světové války. Takže se ptám, v kterém roce začala první světová válka, dozvím se, že to bylo v roce 1914 a za správnou odpověď posouvám po hracím poli modrý tým o jedno políčko. Následuje otázka pro tým zelených, čili pro většinou pro souseda toho, kdo správně odpověděl. Ten mi řekne odpověď na otázku, že prvním prezidentem byl Tomáš Garrigue Masaryk, opět odpověď správná. Posouvám o jedno políčko. Tímto způsobem já za každou správnou odpověď ty žáky posouvám po vnějším, nebo říkat kruhu, ale oválu, v tom vnějším poli. A dostaneme se do situace, že některý z žáků toho daného týmu odpoví špatně. Nic se neděje, špatné odpovědi samozřejmě přijít mohou, stává se tedy to, že neposunu toho zeleného v tomto případě o jedno políčko dál, ale blíže ke středu. Když se podíváte, tak cesta nyní je rychlejší do toho cíle. To znamená, já prakticky přeskakuju vždycky po dvou a mám tedy šanci, že můj tým bude moct odpovědět na méně otázek, aby se do toho cíle dostal. Samozřejmě někteří toho využívají odpověď špatně, ať se dostaneme blíže do středu a jsme tam rychleji, jenže hrozí nebezpečí další špatné odpovědi v týmu a v tom případě se daný tým dostává do pekla. Hra pro ně ale nekončí. Potřebují teď správně odpovědět na to, aby se dostali znovu na start a opět pro ně hra nebo ta cesta do toho cíle začíná od začátku. Kdy aktivita nebo hra končí, tak vždycky žákům říkám, že jsou dvě možnosti, kdy aktivita končí. Buď se oba dva týmy statečně dostanou do cíle, a obejdou celé to hrací pole až
zpátky do té výchozí pozice, nebo mi dojdou otázky. V případě, že mi dojdou otázky, jeden tým skončil zde a druhý tým skončil, protože špatně odpověděl, několikrát skončil zde, končí aktivita, nevyhrál bohužel nikdo, protože cílem bylo dostat se do cíle. Je to poměrně rychlá aktivitka, první, poprvé, když, pokud byste to zkoušeli, tak poprvé to tak rychlé není, než vysvětlíte ta pravidla. Když už přijdete po druhé, po třetí s nějakou sadou otázek, tak většinou to vypadá tak, že žáci se těší. Hodně se mě ptají, kdy budeme hrát peklo znovu a jestli už jsem vymyslel nějaké další otázky a běží to poměrně rychle, není žádný problém projet třeba i dvakrát s těmi stejnými otázkami, nebo potom často dělám, když už otázky jsme projeli třeba dvakrát, což mám třeba v té němčině, tak si potom žáci otázky dávají už sami mezi sebou, že dostanou dvě kartičky předem připravené, na jednu otázku musí odpovědět, jednu otázku můžou položit někomu ve třídě, někomu libovolnému. Tak, to by za mě bylo k aktivitce peklo a opět se zeptám, jestli je tu někdo, kdo by se chtěl z vás na něco zeptat. Tak, koukneme do chatu. Tak, v chatu zatím žádná otázka není. Koukneme, jestli se někdo z vás přihlásil, taky nevidím ručičku. Během online výuky jsme používali slovo pacička, ale to si myslím, že se u nás teď tady nehodí, že to je opravdu spíš pro ty děti. Dobře. Tak, ještě jednou do chatu. Dobře. Tak jo, tím bych ukončil peklo a další soutěž, ke které teda nemám žádnou podporu, zde v počítači, tak o té vám jenom povím, tak se přesuneme do soutěžního taxíku k Alešovi Hámovi a do pořadu taxík. Tady si dovolím udělat takovou malou reklamu. Pokud byste měli zájem a chuť, tak spolu se svým kamarádem vymysleli jsme soutěž, protože jsme se chtěli více potkávat, tak jsme vymysleli soutěž, která se jmenuje Školní taxík, kdy vozíme žáky gymnázií či dokonce už učitele, protože se to mezi nimi stalo velmi populární, tak je vozíme ze školy domů nebo právě cestou do školy a pokládáme jim kvízové otázky a můžou vyhrát něco, jako je žolík, že se nemusí žáci nechat vyzkoušet nebo nemusí si napsat nějaký test. Učitelé můžou vyhrát poukázku do kavárny nebo dokonce jsme měli s panem ředitelem domluveno, že můžou vyhrát den volna. Takže jedna taková aktivitka, kterou se pak žáci, když se dívají na své učitele, tak poměrně se baví a něco se i naučí. Takže kdybyste na YouTube zadali heslo Školní taxík, tak by vám mělo vyběhnout 28 dílů, které jsme v průběhu 5 let natočili. To je jenom malá reklama. Teď jak dělat školní taxík, nebo obecně taxík v prostorách školy. Vyberu si někoho dobrovolníky, kteří by si to chtěli vyzkoušet. Dobrovolníci si potom sedají na židličkách před tabuli směrem k třídě, aby viděli své spolužáky a nikam tedy nejedeme, sedíme ve třídě, ale žáci dostávají otázky. Zrovna taxík, který jsem představoval kolegům na semináři, tak byl na téma Karla IV., kdy já mám připravené na toho Karla IV. Zrovna 2 sady různých otázek a za každou správnou odpověď můžou sčítat body a dosáhnou-li zase nějakého v té skupince 2, 3, maximálně 4 žáků,
nějakého součtu bodů, nějakého vyššího skóre, tak opět můžou nějakou malou jedničku za aktivitu dostat, nebo nějaký ten bodík do písemky, nebo jsme to taky s kolegyní, protože učíme společně v tandemu, udělali tak, že jsme, protože se dostali poměrně opravdu daleko, že jsme jim písemku odpustili, protože ty znalosti opravdu měli. Když jenom namátkou vám řeknu nějaké otázky na toho Karla IV., tak je mám rozložené ještě do 4 odvětví, kde jsou to otázky z lehkého soudku, středního a těžkého soudku, až po ten soudek, který jsme si s kamarádem nazvali jako hardcore. Takže otázka z lehkého soudku zní, kolik manželek měl Karel IV., nebo jak se jmenoval jeho otec. Z toho prostředního soudku je jméno strýce Karla IV. Nebo rok korunovace českým králem. Těžký soudek už můžeme označit otázku, kolik náměstí se nacházelo v Novém městě pražském, nebo jakou přezdívku měla čtvrtá manželka Karla IV. No a ten hardcore soudek, což většinou opravdu jsou ty nejtěžší otázky, tak je například otázka, že v baladě Jan Nerudy jménem Romance o Karlu IV. Vystupuje postava Buška z Velhartic a ten se baví o nějakém nápoji. Tak co je to za nápoj? Nebo máme otázku, jaké ovoce se za Karla IV. Vyváželo z Čech do celé Evropy. To jsou opravdu takové ty bonusové otázky, kdy žáci většinou teda neví, ale můžou využít nápovědu, což je ne teda přítel na telefonu, ale je to rada z publika, nebo což jsou ti ostatní žáci, nebo můžou otázku přeskočit. Je zase něco pro zopakování, kdy to vidí celá třída. Žáci můžou vyzkoušet nějakou jinou formou než jenom zkoušením. To by byla soutěž školní taxík, nebo taxík obecně. Zase počkám chviličku, jestli byste se k tomu chtěli na něco zeptat, nebo jestli k tomu máte nějakou připomínku. Nevidím žádnou. Dobře. Tak se podíváme, nebo představím vám aktivitu, která není natolik soutěžní, ale můžete ji využít v jakékoliv hodině. Záleží jenom na vás, jak moc daleko chcete zajít, co všechno si pro žáky chcete připravit. Obecně mám aktivitu nazvanou jako lístečky. A fungují mi lístečky od 4. až do 9. třídy. Vždycky to vyvolá úsměv, vždycky se pobavíme a je to takový ledolam na začátek hodiny. Jak vypadají lístečky? Každý na semináři, který jsem měl, stejně tak každý z žáků, dostane kartičku a na té kartičce má něco napsáno, nějaký úkol, který musí splnit. Většinou úkoly začínají tím způsobem, že řeknu, nebo že se posadím a první kartička, kterou dostal nějaký žák, má na sobě napsáno, až si učitel sedne, udělej to a to. Ku příkladu, až si učitel sedne, zatleskej. Někdo jiný, nějaký jiný žák, má kartičku, až někdo ve třídě zatleská, napiš na tabuli, stoletá válka. Další z žáků má, až někdo napíše na tabuli, stoletá válka, přihlas se a řekni, to jsme se učili minulou hodinu. Tímto způsobem zapojíte všechny žáky. Každý žák má možnost v té hodině promluvit nebo udělat nějaký úkol a opravdu záleží, co všechno si tam vymyslíte. Já tam mám udělej před tabulí dva dřepy. Někdo na to reaguje, ale teď není tělesná výchova. Mám tam odejdi ze třídy. Mám tam budu zkoušet, přines panu učiteli sešit, ať ví, z čeho tě má vyzkoušet.
hledáme z nějakých slov na tabuli nějakou indicii. Napiš na tabuli slovo Karel, napiš na tabuli Kresčák a kroužkujeme určitá písmena v těch slovech, co máme na tabuli a vidím třeba téma dnešní hodiny, o čem se dnes budeme bavit. Těch možností je několik. Já když vám zase nazdílím obrazovku, tak uvidíte začátek tématu. Začátek tématu lístečku na průmyslovou revoluci. Zkusím to trošku přiblížit. Tak doufám, že vidíte. Měli byste teď vidět. Vidíme. Prezentaci, děkuju. Takže každý dostane nějaký, tady nějaký proužek papíru a až si učitel se dozvěděl, s jaké máme téma, někdo reaguje. Myslím si, že dnes se zapotíme, jako kdybychom byli v sauně a všude byla pára. Tím pádem pozbudí třetího, který jde napsat na tabuli slovo pára. Další řekne, pára je plné skupenství vody, ale teď není fyzika, třeba to nějakým způsobem spolu souvisí a už to v té třídě jede jedno za druhým. Opět, pokud byste zkoušeli, měli jste tuto aktivitu poprvé, tak pokud by najednou bylo ticho, což se může stát, protože na to žáci třeba nejsou ještě zvyklí, tak začněte od začátku, to znamená, zvednu se, řeknu dobře, stopujeme, začínáme od začátku, já si demonstrativně opět posadím do toho křesla učitelského a jedeme ještě jednou, pak už se to většinou povede, maximálně to zkusíme ještě po třetí, ale to jsme dělali asi jenom jednou, že po druhé už je to daleko, daleko lepší. Můžete jim takto naservírovat otázky, včetně správných odpovědí, to znamená, když bych dal otázku, který husita je dnes pohřben v Přibyslavi, tak čekám, že někdo řekne odpověď Jan Žižka. Další, který bude mít, může mít napsáno, až někdo odpoví na otázku, který husita byl pohřben, nebo tam může mít opravdu napsáno, až někdo řekne Jan Žižka, reaguješ zase ty. Zase záleží, těch možností je několik, záleží na vás, jak vy si je přizpůsobíte nebo upravíte vlastním podmínkám. Výborné je toto téma, pokud byste měli v kombinaci jako já jazyky, tak opět nějaké jednoduché pokyny v jazyku tom cílovém, které můžete použít. Tak, to by byly lístečky. Tady mě strašně mrzí, že si společně nemůžeme lístečky vyzkoušet, že teď nestojím před vámi v nějaké místnosti, kdybych vám ty lístečky mohl rozdat a čekal bych, jak se to rozjede. Tady opravdu můžu jen přes to online prostředí vám je takhle zprostředkovat. Takže teď nevidím ani, jestli se aspoň trošičku usmíváte jako já, protože mě ta aktivita vždycky pobaví. Takže doufám, že jako nápad do hodin byste mohli využít. Tak, myslím si, že nemá cenu, abych vám tady představoval, co jsme na semináři dělali, nějaké osmisměrky, což si myslím, že zvládáte všichni vytvářet vlastní, tam snad není žádný problém. Co mě většinou napadá při nějakých aktivitách do hodiny, tak je, jak těm žákům udělat písemku zajímavější, jak by se to dalo pojmout trošku jinak, aby to nebyly opravdu jenom otázky k tomu odpovědi, ale aby museli taky využívat jiné kompetence, než jenom kompetenci k učení, naučím se, zapomenu a jdu dál. Jedním z takových příkladů je, já tomu říkám, obrácený test. A tady se zase zkusím odpojit ze sdílení prezentace a přepnout se, že bych vám ukázal, jak vypadá obrácený test. Tak.
Obrácený test sdílím teď, tak snad ho uvidíte. Vidíme. Děkuju. A obrácený test jenom prohození otázek a odpovědí, čili žáci mají odpověď a hledají na ní správnou otázku, čili zkoumají, kriticky přemýšlí, jak se tedy správně musím zeptat, abych dostal tuto odpověď. Nemyslím si, že to je nějak převratné, ale zase nějaký jiný způsob, který se dá využít v těch písemkách, testech, podobně poměrně náročné na vytvoření, ale velmi jednoduché na opravu. Kdyby se, pokud se ještě jednou vrátíme do toho hledám, pokud se ještě jednou vrátíme do období studené války, tak tady to můžeme vypnout. A nasdílím vám takovou krásnou tabulku, jestli se mi otevře. Tak, kdybyste měli vidět tabulku, kde je strašně moc pojmů a pod tím jsou nějaké otázky a Včko tam je oranžové. Vidíte? Děkuju. Tak, náročné na přípravu, možná náročnější pro žáky, aby se tím vším pročetli. Pro vás jako pro učitele poměrně jednoduché na opravování, protože když správně žák odpoví na všech 27 otázek a má před sebou možnost k vybrání nějaké odpovědi, tak tu odpověď vybarví. To znamená, kdybych tam měl někde otázku na NATO, tak si ji tady teď demonstrativně vybarvíme třeba tou oranžovou. A tímto způsobem já pokračuju v vybarvování těch políček a žáci odevzdají a vy se podíváte a už pouze opravujete nebo koukáte, jestli je vybarvené to, co vybarvené být má. A když teď nasdílím druhou, když nasdílím řešení, tak řešení mi vyjde slovo zeď a já mám prakticky během chvilky opravenou celou třídu, prošel jsem s nimi všechno, co bych projít měl a můžu se přesunout zase dál. Takže zase něco, nějaký inovativní přístup k těm písemkám, aby to opravdu nebylo jenom pouhé A, B nebo vypisování odpovědí. Často a rád žáky vystraším větou, když jsem dneska ve 3 ráno žehlil, tak mě napadlo. A oni vědí, že to není předtím, než jsem šel spát, ale chvilku o tom, co jsem vstal. A jednou mě takhle ráno napadlo vytvořit písemku na téma Marie Terezie, kdy žáci tedy měli standardní test s nějakými různými úkoly, ale vždycky z prvního písmena správné odpovědi sestavovali bonusovou otázku. Takže z 14 odpovědí, když si správně seřadili písmenka, tak jim vyšlo, jak se dneska máš, bonusová otázka, bonus otázka za bod, jak se máš, když odpovím, mám bod navíc. Takže zase něco navíc pro ty žáky, co můžou získat. Tak já jsem teď poměrně dlouho mluvil a na nic jsem se vás nezeptal. Takže pokud máte nějaký dotaz, nebo byste mi chtěli říct, že něco jsem řekl moc rychle a nenechal jsem vám prostor, abyste se zeptali, tak teď klidně se ptejte. Nebo pište do chatu, já tu mám teď otevřený. Ale nevidím, že by někdo psal, nebo že by se mi tady někdo hlásil. Není to tak. Dobře, tak vám ukážu aktivitku ještě.
kterou jsem nazval jako Einsteinovu hádanku a ona se vlastně ve skutečnosti i jako Einsteinova hádanka uvádí a určitě ji budete znát zase z mnohých jiných úkolů nebo z nějakého, třeba z vlastní aktivity, že jste se někdy dočetli, že v nějakých 5 domech bydlí různých 5 lidí, každý z těch lidí pije jiný nápoj, myslím, že tam je kouří jiné cigarety, má doma jiné zvíře a tak dále. Tak jednou mě napadlo, že by vůbec nebylo špatné pro žáky, toto je pro žáky 6. tříd, vymyslet pro ně něco, kde bychom si mohli vyzkoušet, jak jsou zase v uvažování, v řešení problému na tom daleko a dá se s tím pak dělat ještě víc věcí. Čili žákům je představena otázka základní, že mám zjistit, který z panovníků žil v 16. století. Tabulka prázdná, nevím nic, asi se k tomu dostaneme. Jak to teď probíhá, to řešení? Máte tady 12 nějakých informací a z těch 12 informací je potřeba vyplnit tabulku. Úvod. Na historickém kongresu se sešlo 5 osobností, nějakých významných osobností z dějin, kdy každá ta osoba měla jiný panovnický titul, žila v jiném století, pocházela z jiné země a umřela nějakým způsobem, každý ten způsob je odlišný. Pokud jste tu dějepisáři, pro vás by neměl být problém, když si to přečtete, určit, který z těch panovníků v 16. století opravdu žil. Pro ty žáky v 6. třídě je tohle práce, troufám si říct, 20 minut, spíš víc, než se jim z těch informací podaří tabulku vyplnit. Jediné, co tam zatím vidím, je, že přišli v nějakém určitém pořadí. Někdo přišel jako první, někdo přišel jako 5. Tak z toho vycházím. Když se podívám na to zadání, které teď v prezentaci doufám, že vidíte, tak vidím, že faraon, který přišel za třetí, faraon, který přišel jako poslední, žil v 1. století před naším letopočtem v Egyptě. To znamená, že já už vím, že titul byl faraon, že jsme v Egyptě a že jsme někdy v 1. století před naším letopočtem. Odškrtávám si, trojku jsem využil a hledám další odpověď, kterou můžu do té tabulky zapsat. Vidím 5. První panovník se utopil na konci 12. století. Výborně. První panovník žil ve 12. století, utopil se. Tímhletím způsobem vyplňuju, ty informace musím pročítat 2x, 3x, někdy i víckrát. Než mi tam zbyde jedno to okénko, a to je, že mi u druhého panovníka chybí doplněné to století nebo ten rok. Já se vám tady teď nahodil řešení. Vy už určitě víte, že v 16. století žil z těchto mužů a žen pouze Ivan IV., takže otázka zodpovězena. Byl to 16. století a byl to tedy car Ivan IV. Většinou se mi stává, že těm žákům tam zbyde okýnko a hlásí se. A pane učiteli, my nevíme, co tam máme doplnit, my už máme všech těch 12 možností vyškrtaných, co tam chybí. Tak jim říkám, podívejte se na to podtržené a co tam máte zjistit. A tam se dozvíme teda, že to je to 16. století. Takže princip hádanky, úkolů není jednoduchý na přípravu. Pokud byste chtěli něco podobného vymýšlet, tak doporučuji opravdu opačný postup. Čili já jsem si nejprve vytvořil tabulku, kdy jsem si ji vypsal, vyplnil a postupně, co jsem umazal, čili napsal bych, že v Římě vládne král, tak mažu Řím, mažu slovo král a tímhle způsobem zpětně získávám ty indicie, aby to pak žáci opačným způsobem mohli doplňovat. V
proč Einsteinova hádanka bych ještě mohl doplnit, tak uvádí se, že přímo tuto hádanku nebo tenhle styl hádanky vymyslel mladý Albert Einstein a někdy ale taky přisuzována Lewisi Carrollovi. Takže jedna z těchto možností. Tak. Zeptám se, jestli nějaký dotaz. Vypadá to, že ne. Dobře, za sebe si myslím, protože už vás tady trápím skoro hodinu a máme přibližně hodinu a půl, že bych vám ukázal ještě jednu aktivitku, nebo inspiroval bych vás třeba ještě jednou aktivitkou a nechal bych potom prostor, pokud byste měli nějaký dotaz nebo si chtěli sdělit nějak, nebo mě říct nějaké dojmy, nebo pokud byste se chtěli na něco zeptat. A teď přemýšlím, jakou bych vám mohl ukázat. Zkusíme kritické myšlení zase, ale úplně něco jiného. Před vámi teď je pět novinových článků, nebo jsou tři novinové články, ne skutečné, ale vymyšlené. A já se žáku ptám, že kdyby ty noviny vycházely už v 9. století našeho letopočtu, jakou zprávu by mohli otisknout? Poměrně jednoduché zadání, možná i nějaký text, který by se hodil do, spíše do bulvárního tisku, ale musí žáci mít opravdu nějaké znalosti, aby dokázali z toho usoudit, která možnost je správná. Mám tady titulek Hřím, kdy hledáme nějakého pyromana, dalo by se říct, který zapálil město. A proč tyhle ty noviny nemohly vyjít, tak zase určitě slyším, i když nemáte zaplý mikrofon, že říkáte, že to vyšlo v roce 9, Řím hořel v roce 68, nemohlo vyjít v tomto roce, první noviny škrtám. Přesouvám se tedy na Malý krok pro člověka, Velký skok pro lidstvo, kde máme článek o Gaiu Juliu Cezarovi, což samozřejmě zase nemohlo vyjít, protože Cezar ten článek by sice byl krásný, ale nemohl vyjít v roce 9. To už je poměrně nějakých 50 let po události. Čili logicky musel vyjít článek Vare, vraťme mé legie, čili rok 9, bitva v Teutoburském lese, první velké vítězství barbarů nad Římany. Tak, já doufám, že jsem vám představil nějaké možnosti, které v hodinách můžete využít, které pokud jste neznali, tak vás nějakým způsobem inspirovali, pokud jste znali, tak jste si třeba připomněli, že tady nějaká takováto možnost je. A teď spíš nechám tedy prostor pro vás, jestli vás něco zajímá, jestli vy byste se na něco chtěli zeptat, jestli vy k tomu něco máte, nebo jestli mi napíšete jenom do chatu cokoliv, co vás napadne, tak teď nechávám otevřený prostor pro vás. Tak, vidím zvedlou ruku. Děkuju. Nemáte zapný mikrofon, tak teď vidím, že je přeškrtnutý. Výborně, ale tentokrát máme zkoušeno, že to funguje. Výborné, výborné. Já jsem vám hlavně chtěl poděkovat, myslím, že to je úplně bezvadný, spousta práce zatím je. Děkuju. Já taky mám pár takových soutěží, ale od té doby, co máme malou dcerku, tak nemám čas. Je mi to úplně jasné. Takhle složité věci, ale myslím si, že to je jako bezvadný, no. Mám zkoušeno, že to děcka jako milujou. V poslední době teda některé děti, a to je jenom taková moje, jako můj postřeh, to až moc přehání, takže já je v poslední době krotím a vždycky říkám, že jako vytvářím soutěže,
u kterých musí vyhrát alespoň 80% z nich, a když vyhrajou 80% z nich, tak vyhrajou všichni. A snažím se motivovat ty rychlejší, aby pomáhali těm pomalejším, a vlastně jako se snažím tak nějak jako vítězství většiny, vítězství všech. Jako. Ale oni to teda nemají rádi, hlavně takový ty šestiáci, kteří jsou přirozeně soutěživí. Ano, ano. Každopádně moc děkuju, byly to pěkné tipy, něco neznám, takže to třeba zkusím někdy, až budu mít chvilku. Moc děkuju. Já ještě k tomu dodám, určitě všichni tady budete znát Kahoot a podobně, tak jak říkáte, aby vyhrálo 80%, tak to se mi přesně povedlo, protože celá třída mi špatně odpověděla na otázku pravda nebo lež. A aby město ve středověku mohlo mít hradby, muselo na to mít povolení. Tak samozřejmě mít s někým tvrdým i úplně jedno, byla to pravda, protože jsme se to učili. A samozřejmě na to mítí to povolení potřeba nebylo. Takže se snažím i takovéhle chytáky, protože když se pak u deváťáku dočtu, že pryč s někým i por v době přijímaček, tak musím do nich nějakým způsobem nahustit i tohle. Takže vám děkuju, ano, i těch 80% se někdy dá cílit jenom jednou takovouhle otázkou, ale ostatní jinak pak v pohodě. Děkuji paní Krápkové za komentář. Inspiraci buď, jak už jsem říkal, z těch televizních soutěží, někdy mám velmi podnětné kolegy, kamarády, kteří mi říkají, hele, nebylo by možné vymyslet něco takovéhleho, něco vymýšlím spolu s přítelkyní, něco mám zase od kamarádu, že třeba jenom rozvinu nějakou jejich myšlenku, kterou oni nejsou schopni zpracovat, jak už říkal pan Kuča, z důvodu, že se starají o děti. Něco mě napadne spontánně u toho, že hlení ve tři ráno, takže to je asi moje inspirace. No. Tímto způsobem jsem rád, že se můžu o ní aspoň podělit. Ať už to bylo tady u nás v Hradci, nebo takto s vámi aspoň přes web. I když doufám, že přes to moje první překliknutí, že to bylo dobré, ale já tomu online prostoru ještě na tohle moc pozitivně naladěn nejsem, tak abych to řekl. Takže byl bych mnohem radši, kdybychom to měli offline a viděli se naživo. Ale děkuji za komentář, snad jsem odpověděl, jakým způsobem. Tak, pan Černý se s námi loučí, taky vám přeji hezký zbytek dne. Nejen panu Černému, ale i vám všem děkuji, že jste to se mnou vydrželi. A třeba někdy opravdu naživo se uvidíme, pokud byste se chtěli na něco doptat, tak klidně můžete napsat na můj e-mail. Pokud byste chtěli, tak je to varhanik@zsuprkova.cz a pokud vám neodpovím hned, tak druhý den velmi brzy ráno se budu snažit, abyste odpověď ode mě měli. To takhle nabídka ještě ode mě a přeju vám hezký zbytek dne. Doufám, že máte lepší počasí. My tady máme poměrně zataženo, ale má se to tý zlepšit. Tak užívejte, zvládněte to do konce školního roku a užijte si dovolenou, až přijde.